Tak, teď jsem hodně vzal, nečekal jsem u Filipa takové ohlasy tady u diváků. Zatím byl největší. Ano. A Filipa to určitě namotivuje. Filip je správně hodně nastavený, takhle je hodně nahecovaný. Nic se to neznalo, ty to na to poznáš. Oj, to nám pěkná dvojka. Taká pěkná dvojka je z druhé strany. Každopádně se zatím ještě zápasu Danka Bernolda, tak si myslím, že to možná byli zlomené žebra. Ono to tak vypadalo. Oj, tvrdá, tvrdý hák, který inkasoval ručka. Ale vrací a vypadá správně nahecovaný. Ale teďka dostal tvrdou zadní. Hladík dobře čte ty nástupy. Musí se nechávají celkem vyhecovat do těch soubojů a... Pěkný dák. Oj, tvrdá, vrací, kluci začali v obrovském tempu, nevím, jestli z toho mají úplně trenéři radost. Ručka se nechal trochu zbláznit. Na obou stranách teďka vidíme dvě trenérské kapacity Dalibora Pradika a Mitu Soukupa. Mimochodem trenéra Tomáše Budeše, kterého uvidíme v hlavním zápase GVN 4. Přidejme, Hladík zatím trefuje čistěji. O, 23 tvoje spotky. Milan se asi díval na minulý zápas. Tak si říkali, to jsi taky. To je jasné, jo. Oj, tvrdou vadí trefu ručka, ale inkasoval zpátky. Mě by zrychlit, podle mě nepřepadl ten začátek. Teďka dobrá zadní od ručky. Ale hlavně mu přijde víc v klidu. Tolik se nehýbe, určitě... O, a teďka už inkasoval. Sportovní gesto mezi obouma. Přijde mi tedy vidět i na projevu ručky, že do toho dává o hodně víc a uvidíme, jestli mu to vydrží. A byl to zase spodek. Po kterém je ručka k zemi. Si myslím, že to má hodně co dočinění s tím. S tou pízou. Přesně tak. Kolik do toho ručka dává. To je posledního zadní. Ale Hladík bude po spotkách. A za ten zápas tam byl. Wow! Tohle si ho teďka vrací spodek Lučka. A teďka tohle zároveň. Lučka je tohle tak sterum, ale tvrdý úder další. A už pomaluje i Hladík, kde vidí, že mu to taky nechutná. Zase ten spodek.
Kousek. Klučka musí být strašně frustrovaný, to je tvoje životní údery a s ním to nikdo nedělá něco podobného, když David Dominik netrefoval procházku. Ten poslední úder trošku sjel po oku, to kdyby trefil o něco níž, o něco víc doprava, tak si myslím, že máme konec zápasu. To je šílenost tady děje a já už teď vím, že si to zase nebudu mluvit. Dostávám tady zprávy od své přítelkyně, která stojí tady za stolem, že dělám dobře ty zápasy, tak jsem rád, že to lidi baví. Tohle to je šílenost, co se tady děje. Já se snažím přečíst projev v obličeji obou zápasníků a i teď mi přijde prostě hladí klidnější. Ale na konci kola to tak nevypadalo. To vypadalo, že Ručka taky trošku vypustil těma slotkama. To teda rozhodně. A kluci mají dohromady, je to třeba 20 zápasů, jo? Ten má 10, ten má 11. 8 plus 6. 8 plus 6, tak 14. 14, sorry. A to není moc, ale dokážu skvěle kombinovat pásmo. A Ručka na nic nečekal, poslal tam tvrdou zadní. Dobrá. Já smyslel jste. Přesně na vladu padl. Vypsanou z odručky, která vyšla. A Hladík se snaží tlačit, podle mě dostal určitě v rohu. Takže krásný counter. Určitě dostal v rohu radu od trenéru, ať tolik neustupuje a vyplatilo se mu to. Rozhodně. Pokaču, Brázadní. A Kazan se tenhle spodek. A Ručka je na přesídání. Ručka je na uvolení po spodku, to tam žádná. Ale přijde mi, že Hladík teďka nemá silný na to, aby toho využil. Je to tak. Oběma klukům už dochází frýzač, čemu se není divit tím, co předvádí. Pěkný zvedá. Krásný zvedá. Zase ty spodky. A ty Ručkovi nechutnají. Ručka má prostý problém s těmi spodky. Radši inkasuje na hlavu, ne na spodek. Ale i když pořád vypadá, že každou chvíli půjde k zemi, tak vrací. A dokáže aj dobře ujíbat. Další spodek. To je šílené, co Filip vydrží. Vrátil spodek. Teďka jde na hlavu. Míťa Soukup hecuje Hladíka, ať nedává Ručkovi čas na to, aby se vydýchal, ale myslím si, že i ten toho má dost. To teda. Borci na pokraji svých sil. Už teď na konci druhého kola. Vyměněná přední. Tady na konci druhého kola nám chybí ještě minuta. Ale Hladík stojí. Stojí jak nic. Tady by se nic nedělo. Další tvrdá. A Hladík se soustředí hodně podpět. Teď se podlomili nohy, Hladík ho vydá. A Hladík hojí. Teď si už kerozový úder. Hladík je strašný, ty nohy nefungují vůbec. Teďka Ručka musí tlačit. Teď musí Ručka tlačit a dělat. Teď hůli. Ne, do konce kola. Neskutečné. A další Hladík. Stojí Hladík, to je šílené. Další. Já jsem si řekl, oba kluci by chtěli slyšet gom. Hrajou na pravý hák prostě. Nejtěžší zápas kariéry Filipa Ručky, si trochu tvrdíš. Wow, konec druhého kola. Wow. Ale Hladík pořád v obličeji vypadá, že to s ním nic nedělá. Tělo říká něco jiného, ale v obličeji, jako kdyby šel do školy. To je šílené, co tyhle dva vydrželi. Já nevěřím vlastním očím. A třetí kolo bude jenom o tom, kdo dokáže hrábnout níž pro ty síly. No teda. Třetí kolo.
poslední 3 minuty, ale myslím si, že pro kluky budou hodně dlouhé. To teda. Byla srážka hlavama, jestli jsem dobře viděl. A velký kac, na tváři klip a ručky. A byla srážka hlavama a bojím se, že aby to dokor neukončilo. Pokud se nepletu, pokud by teď zápas končil, tak budem dobudovat. Box stop. Budeme dobudovávat. To je škoda. Nešťastná srážka, ale to byla rána. Jsme slyšeli až tady, uvidíme, tak není se čemu divit. Dámy a pánové, to má bitka, co? V tomto zápase nám tedy bylo přerušeno třetí kolo, kvůli srážce hlavou, kdy Prigulíčka nemohl pokračovat dále a rozhodčí dobudovávali zápas. A vždy vítězí 2-1 na body. Konec. Z rohu červeného. Bylo to strašné. Tady ještě hrozně vynechaný vzduch, takže špatně se dýchal, ještě jsem dostal jeden spolek, to mě bylo přát játra. Bylo to hrozně. Každopádně výkon to byl neskutečný, když jste si extrém, moc děkuju. Filipe, jaký to byl tebe zápas? Tak já chci tobě jenom poděkovat za zápas. Určitě super, další zkušenost, děkuji, že jsem se tady mohl představit u vás. Doufám, že si můžu ještě jednou ukázat u vás. A děkuji všem za podporu, že jste přišli mě podpořit. Je vlastně všechno. Takže tak, říkám Vodňák, prostě super. Máš tvrdou bradu, je to tvrdý prostě, super, kámo, děkuji moc. Pánové, děkuji vám. Věřím, že se uvidíme příště.